Takže nazdar lidičky, dneska vás tady vítám u takového menšího reakčního videa. A skvěle se zareagujeme teď na TikToku, na ty blbce, co máme na vládě, takže se tak nějak na to No a podíváme. samozřejmě ona ta situace je ještě horší. A Protože to vy nechám nejenom, že trošku se sami běžet. chcete přisát na ty veřejné penězovody, chcete tam přisát ty vaše spolustraníky, ale vy zároveň chcete ještě potrestat občany. Protože to, co tady říká ministr práce a sociálních věcí a předseda KDU-ČSL Marian Jurečka, co říká tady v médiích a veřejnosti, tak mimochodem teďka naposledy předseda KDU-ČSL Marian Jurečka, je to ministr práce sociálních věcí, to znamená mluví jménem vlády, je to ministr vlády, mluví jménem vlády Petra Fialy, jménem celé vlády. Tak říká, že vláda zvažuje, že zvýší věk odchodu do důchodu z 65 let na 68 let. To znamená, vy chcete lidem vzít peníze, vy chcete zvyšování věku odchodu do důchodu neboli snižování té částky, která bude vyplácena občanům na důchodu. Logicky, tak když neodejde občan 65 let, už se na to těší, má odpracováno a teď půjde až 68, tak logicky je to vlastně snižování důchodu. Jinými Jako v tomhle tom celkem souhlasím, protože když si vezmete, že máte 65 let a prostě chcete mít ten klid, že už budete prostě doma, že prostě spomíte si na penzi a takhle. A najednou, jak na svini, vám stan řekne, ne, ne, kamo, nejdeš do důchodu, ještě 3 roky budeš makat, ty vole. Vemte si, že většina lidí se důchodu nemusí ani dožít. Většina se důchodu nemusí ani dožít a oni to ty kurvy ze státu ještě zvýší. Jako, co to je za logiku? Uvidíme, co dál, co z ní jinými vypadne. slovy pro toho občana. Takže vy dále, vaše vláda navrhuje další omezení slev na dopravu. Tady se pozastavím, protože když mám pozastavení slev na dopravu. Vemte si, kolik lidí tady studuje, využívá ty studentské slevy, jak na ASIC, studentskou kartu, což využívám i já, i s pár kámošima ze školy, i soused to využívá. Jako, co v tom je za logiku? Z 75% to snížilo na 50. Dobře, ještě pochopím, že chtějí vyhnat studenty na brigádu, tak dobře, tak pochopím, že takhle chtěli přinést. Nutit. Ale to, co tam řekne dál, to jako to už je maras, to je šílený i na moje poměry a za mě si myslím, že by bylo dobré je dokopat buď k volbám, nebo demonstrace, anebo sepsat ty pet nebo prostě sepsat petici a hnát to nahoru. Protože lidi, co si budem, to už není normální tohle. To není kurva normální, co tady lidi zvolili za debily. Jako, co si budem, to fakt není normální. Přičemž to je neuvěřitelný argument předsedy KDU-ČSL a ministra práce sociálně Jurečky, který v rozhovoru pro Novinky řekl, že má pocit, že jeho děti slevu na dopravu nepotřebujou. No tak Tak nejdi myslí, že nepotřebuju slevu na dopravu, když debil má 100 tisíce až miliony ročně, tak logicky těm dětskám dává také prachy, co nemá nikdo ze státu, že jo, tak logicky, když má jejich táta 100 tisíce, jak tady zmínil, nebo po případě i milion. Tak logicky ty děcka tu slevu nepotřebují, protože vemte si, že oni měsíčně dostanou třeba 10-15 tisíc a starají se. to je arogance teda neuvěřitelná. Takže on, který má 100 tisíce měsíčně a podle toho, co jsem četl v médiích, jeho manželka, na kterou převedli své zemědělské podnikání, tak ještě inkasuje milionové dotace z Evropské unie. Takže oni, kteří disponují miliony, tak ještě arogantně řekne, že protože on nepotřebuje slevu na dopravu pro své děti, takže vlastně se to má zrušit všem. To je neuvěřitelný, co tady tu aroganci, kterou předvádí v podstatě vládní pětikoalice Petra Fialy. Dále, takže vy na jednu stranu si chcete vašim politickým spolustraníkům dát tyhle ty trafiky za 100 miliony korun,
Ale dále navrhujete například také zvyšování daní. Vy mluvíte o zvyšování daní pracujícím lidem. To znamená, proto, aby byly peníze na ty vaše politické trafikanty, tak chcete plošně potrestat občany a zvýšit daně. Snížit důchody, snížit slevy na jízdném, omezit podporu stavebního spoření. Vy prostě jedete zavádět dvojí standard zdravotní péče, jak jsme taky zaslechli od pana ministra Válka, ministra zdravotnictví a vicepremiéra za TOP 09, to za dvojí standard zdravotní péče, neboli horší péče pro chudší a lepší pro bohatší. Tak jako v tom taky nevidím logiku, vemte si, že některý rodiny, kteří jsou radí, že sotva vyžijou s příklad 20 tácama měsíčně čistého, jsou radí, že vyžijou, že jim zbyde na ten nájem elektrika, voda, plyn, příspěvek, myslím, že 1500 do toho, do paneláku, že když se tam posadí stoupačky nebo plyn nebo něco takového, to jde z toho. A teď si vemte, že oni ještě udělají tady tu šaškarnu. Doplatí na to, co... Stačí, že už jenom my tady ty vole vyrábíme, že jsou otevřená fabrika, kde se dělají zbraně, munice pro Ukrajinu. Všichni to na daních odserem. Všichni to odserem na daních. Jako, co v tom je sakra za logiku, hej? Co v tom je za logiku, hej? To nepochopí nikdo. A co lidi zvolili, to mají zase, že? Ale co si budeme, ale prostě toto... To je šílený za mě, prostě ta petice nebo demonstrace. Ať už demonstraci udělá Praha nebo Ostrava, nebo Pardubice nebo Zlín, to už je jedno. Ale něco by se s tím lidi dělat mělo. Tohle prostě není normální.